Čau tě, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u dalšího dílu ze hry World of Tanks. A jak vidíte, tak já jsem si malinko hrál za kamerou. Minule jsem končil, jsem měl ten tank druhý úrovně japonské. A teďka, jak vidíte, tak už má typ 95, čtyřkové. Takže včera jsem tady asi, to nevím kolik to bylo, možná 5 hodin dokonce jsem hrál lotko. Zahrál jsem si tady na tu typ 91 a potom jsem si vyzkoumal tady tu typ 95 a pomaličku směřil tady k tomu hezky pětkovýmu těžkému tanku. Experimental. No jo, 7000 expo. Já teďka 1200, 1300 skoro, ve stří. Jo. Tak jo. Co? Máš to dělat další koupě, ne? Ještě ne, ještě mě zbývá 700, 800, bez dvou. 798. Takže počítám ještě pár bytek a mohlo by to. Já mám ani motor, ani pásy vyskumané. Já mám pásy, mám motor a mám tu druhou vysílačku, plus tu věž mám. Jediný co mám je ta třetí vysílačka a to dělo. No nic, čili já si pouštím stopky, dneska máme neděli, 22. listopadu, 3 hodiny odpoledne a... Zekir, můžeš to spustit. A jaká jsme si... Co? No to je dílo, že proč jsi rychlejší jako já. Že já nemám pasy a motor. Tak. Tak spoza toho se mi nechci dávat. Tak já jsem si vzal aspoň ten motor, aby se nebyl úplně pomalý. Myslím, se to fakt nedal s tím prvním, to jelo někde ani 10 km hodině. Teď. No tak dokonce. Tady s tím dotáhnu aspoň těch 30 někde, 30-40. Takže jaký mám rozložení sil? Oni mají jeden těžký tank, my dva. A ty dva jsme my, takže to je zajímavý. A kam my jdeme, Zeky, zase do uličky? Někdo píše, vyhráme. Tak já mu odepíšu. Zeky. Jedeme. Napísal. Co to tam? Jak tam ten jeden teďka psal? No. Nechce být nejlepší, ale že má pouhý jenom 10 let. Co to sto? Někdo z nepřátelského týmu to tam psal, já už si nepamatuju to jméno. Hej, tak ta čihé to jo, co to sníje? Kunifix, máš tady díru jako kráva, tak prostě projeď, ne? Doesn't matter how long tady. Oh oh. Fulič se začíná bitka, Zekir. Ale už jednoho zničili od nich. To je modrá. No dobrý, za té 28 jde po mně, že to je pěkný teda. Hej, dobře ho zničil ten headser, viděl jsi to? Já si přezbrojím. Valentín, ten je... Aha. Hej, no tak, musel do mě ten headser střelit. Jako narazit, jinak bych ten Valentín trefil teďka pěkně, by do mě ten krté nenarazil. To mě už těž dvakrát buchlo, je to Valentín na něm přestřelil. Já do něj střílím HEčkem a... Pojď, pau. Ty vole, to jsem se netrefil? Really? Já už jsem ho dal. Pěkně, Zekir. Já taky. Já taky jsem ho dal, takže... V pohodě. Hej, museli se mi tam furt plíst v tom obraze. Pau, další zásah. Tak je, my ho dáme. Jedem. Kopce nám. Hezky, dali tam toho. To zlo už přeběháš. Děláme přímo teda. Já se zase přezbrojím na APčka. A tam jde Mart. Marder tam nejde a ještě něco tam jede, ale to nepřečtu, tipe. A co tam Matilda, proč má ta Matilda za náma to ten modrý nick? Nebo střílet do vlasti. No, dobře, ale... Počkej, tam je headser. Ale já ho nevidím, já ho mám za hromadou, já ho mám za hromadou. Typ 95, jak jediný je jejich těžký tank, tak pojď. Ty, já musel zajet. Počkej, nech mi ho taky, nech mi ho, prosím. Za námi. Ty... Jebou.
Vidím. Jaký pomoc? Jsem mrtvý. Říkám, že jsem mrtvý. A 20 mě dostala. Já jsem nestihl vystřelit. Dobrá trefa. Macha, hecer. Vem si HEčka. Nestíhám, lebo zase mi nikdo nepomohl. Teďka pojďme střelit ta S85, ale se chci pojít, jak dopadne. No. 11. Aha, naš hecer. A už obsazil. Naš hecer má o 6 kilov. Vidím to. Hecer má o 6. Já to vidím ten hecer. Počkej, já se tady tu bitvu nechám doprojet a chci se pojít, jak to dopadne. Tě už kapujou jejich základnu. Kubík boreček. A MX40, už je po něm ten hecer. Kamo. Tyjo, dobrá trefa, 103 mu ubral. Ale hecer mu neubral nic. Pěkně, snič ho. Zničil ten hecer. Zničil ho. Tak, a je to hecera. Tam dvakrát dingo. Jo? Hele, Artina je na kopci. Po mě tam taky vystřelila Artina. A tam mě dala celkem damage. Kapuj. Taky, že jsem zpomal ten chat. Taky. Nespamuj chat. Kapujte, ne? Schovej se za barák a kapuj. Ach jo. Kde je ta Matilda? Tamhle. A 20. Tady je Matilda. V garaži. Když se to tam děláš zase v tom chatu. Pičo, Artina. Lofas? Sekir. Tady nejsme v Minecraftu, tady jsou jiní lidi. Dobrá trefa, to bylo co? To byl ten headser. Sekir, vyhráli jsme. Jsem zádu Sekir. Nech to s tím chatem. No ježmane, ale musí to vědět ostatní. Tak co jsem udělal? Headser, tam jsem vyřadil periskop. A periskop jsem poškodil u čeho? U toho Valentínu jsem poškodil periskop. Dobrý, ne? Náš headser, tam jsem za 1600 damage. Vyhrač. A jo. A já si nechci koupit vysílačku, já chci dělo. Dost desiatok má na... Nechci vysílačku, já chci dělo. A teďka ještě jsme začali natáčet, jak jsem si dal ještě jednu bitku. Tady vidíte, že jsem dostal BT 7, to bylo pěkná, to jsem dostal najednou. Byla pěkná trefa. A taky je potom ke konci, že jsme vyhráli střelou do motoru. To tady za kompenzace 518. Tak. Tak to se taky spust. Jak to jsem dneska dělal dopoledne? Dvery a potom jsem šel hrát to vodko. A mezi tím postaví už dom. Takže už tam ta byla kopřiva a lama na tom serveru, jo? No. Kopřiva a lama už tam byly, jo? No, bohu, tam mi bylo ani zatím. Jo. A co na to zatím říkali, jestli něco říkali už? No, že super, že už jde ten. Jo. A takový dotaz... Pojdeme. No? Do města, no. Tak máme ťažký tank. Ťažké tanky do města. Jo. A do které? Toho menšího trojuhelníčku nebo většího? Tam ako je ten trojuholník a tam ako je ta taká bodka. Jo, vidím to. Na tej F. F2 ne, přímo. Prostě skrytý. Ok. Mě neviděl jí. Kde pak je Zekir? Vedle mě se prostě postavil. A neubral je ti. A jo, on ma to zablokoval.
fakt tě zablokoval. Pičo, co to zase bylo? Tady do mě střílí. Hej, on do mě musí prostě strčit. Nemůže se mě vyhnout, mám tady ulici širokou jak... Já nevím co, ale prostě... Nestrkej do mě. Počkej, tak a máš smlouvu, kamaráde. Esko a přetlačím kovernátor, no dobré. Tak ty japonské tanky. Tak Zekir, tak já jsem na místě. Ne? Já jsem na místě, Zekir. Už jdem za těbou. Ok, a tamhle je UE57, ale ten už je mrtvý, dobré. Tamhle je Matilda jede. Taková technický dotaz. Kam mám střílet do Matildy, já jsem nikdy nemohl prostřelit. Pečka. Co? Zabijte sedmička, prosím. Pečka na ňu. A bacha, tam je Matilda. Ale... Zprava Matilda, ako nevědeme, než tam přijede. Ty pičo, bude to sedmička už bouchla, Zekir. Bacha, tamhle je. Pancer 4 a za barákem, jo, potom. To asi tu jdem. Já zkusím si ten pancer 38, jestli nebude za... Dobrý, pancer 38 mrtvý. Aha. Ty už si bouchnu. A tam Artina zabila, jasně. Artina, takhle u baráku. Jak tě mohla trefit. A dobrý, já jsem zničil tu pancer... Pancer 4 jsem zničil. A jdu po pancer 38. Trafit je ta Artina. Pancer 38 mrtvý. Ale ty seš teďka ne, ty už seš v garáži. Já zkusím je. Přede mnou někde. Pičo, jo, už je to 6-8. Tam je Artina. Vidím. Pecha. Ale mám ji za kopce, takže... Pojď k něj, nabij si Hečko. Hečko? Nabij si Hečko. Mám. Dobrý. Hore. Zaděla. To dělá, mám střílet? Tak já už ji vidím, tak... Pojď ty svině. Pojď na levo. Počkej. Já jsem ti hovoril. Drž. Než přebije. Tože, to jsem ji nedostal? Pau. Je to dělo. Konečně. Konečně. To dělá. Hej, já už mám 3 killy. Error 404, team not found. Jo, to je Daněš. Ale mají ještě jeden těžký tank, to se mi nelíbí, počkej, já to otočím, že tady už je stejně hranice. No, ti ho hodím. Ten headset jede za mnou. On jde tě, ale ne. Ne, on to otočí za mnou, ale nevím, jako jestli mu poskytnu dobrou ochranu, protože já jsem skoro taky už mrtvý. Já přemýšlím, kam mám jet, ale kapovat asi ne, co? Jsi na levo. Ty domoh být Sexton. Tartina. Zkusím ho dostat. Tam je. Nabít. APčko nebo HEčko? Teďka má APčko. Nic. Hej, ten headset do mě bude furt strkat. A to jako co, tady to. Já mě zamířím. Hej, ten headset mě tady začíná celkem vadit. Zamířit, kam mám střílet do věže, počkej. Do věže, do ty kopulky. Aha. Ečko nic, tak zkusíme APčko, hop. Nic. A to šlo přímo do věži tady to a nic. A on je asi AFK, mi přijde, že tady ten je AFKčko. Už ne. No už ne, ale byl. Hej, jako já nevím, kam mám střílet do něj. Ečka do pásu. Do pásu tam on neprostřelil, tam má tu korbu. Dobrý, už ho někdo prostřelil. Tady do něj všichni šijeme a nikdo. Hej, ten headset ho musí dostat. To je naše jediná šance. Teraz Hečko, tak jde. To dělá. Dobré, zničili jsme ho. To je prehra, nebo nic. Prohráme, no. To ne, nebo raz když začne kapovat, no tak to má. Pojď, tak je. P46. Ten SU je asi mrtvej, co? Ano. Ty u něho zničili. Oči. Ale stejně jsme to asi prohráli, mají víc bodů. Počkej, teď zkusím aspoň zdemolovat tu jejich základnu.
Albo bude remíza. Matilda tam je, tak to jsme asi projeli. Že Matilda, tyjo, to je těžký. Myslíš? A jo. A počkej, jim se to zastavilo, že? Vyhráli jsme. Ne, bude remíza. Myslíš? Vy, od nás jich je víc živej a... To si děláš prdel. Teď jsme to vykapovali, tak jak to, že jsem chcípnul? Ne, já měl 3 killy. Proč jsem chcípnul? Jedno. Proč jsem chcípnul, ty vole? Remíza, základna obsazena. A jenom 200 expů, že jo, díky, protože jsem chcípnul. Co jsem tady udělal? Vyřadil jsem pás u tej pance 38. Jo, to si pamatuju, ten výstřel. Tady to jsem dostal AMX 105, pancer 4A a pancer 38T jsem dostal. Z toho ty poslední dva na jeden zásah. Bylo pěkný. Taky musíš furt spamovat ten chat? Šmarja, aspoň mluv, pane bože, já tady nebudu furt komentovat sám. Vůbec nemluvíš. Oh. Proč nemluvíš? Oh, lebo. Ale jsem ti vůbec nerozuměl. Takže my máme 3 těžký tanky, oni 2. Tady mají. Já už to vidím 3. Já jsem řekl. Divičko. A kam jedeme za Kyr? Ale. Kam? Doprava. Doprava. Takže jakoby na takovou tu žlutou cestu malo, co tam je u těch stromů. Je tam. Tam někde. A tam budeme snad tým cílem. Kopce. Vyhnout se DVčku hlavně, protože ten tam asi jede taky. P28, to by jsem klidně dal jako těžký tank, ne jako střední tank. Jo, to nemá pancír. To nemá panc. Oh, M5ka, to jsou hrozný svině, ty se nejdou vůbec trefovat. Já jsem raz trafil tak na 500 metrů za jazdy. Jo, to jsme spíš štěstí, ne? Stačí oh, dobře předsadit. Oh, PT7, samý ruky tanky, tyjo, tam jsou. Já se vám zkusím mrknout, jestli třeba nemůžu pomoct. Nemůžu pomoct, to mi neuvidíš. Škoda. Já bych sem pomohl. Má ty 4 děla o tento tank. To ano. Zadu na věži. Škoda, že nejde využívat ty vzadu. Škoda, že nejde využívat to vzadu. Bacha. Já mám lagy, já nemůžu střílet. Typika, mám děsný lagy teďka. Já jsem měl 15 FPS. Mám tam jet? Nemusím. Hej, ten NPS Stuart. Mě ho vyžere. Bacha, tam je. To střílám. To je 28 dostává celkem čočku. A je tam Matilda, tak opatrně. Je tam nahoře na kopci, nahoře na kopci. Valentin je v pohodě, tam vím kam mám střílet, tam musíš střílet takový do toho štítu. A proč střílíš ho úplně snadno. Nech mi ho zeky, proč střílíš. A keby si ho ještě trafil. Tak já ho netrafím, lebo... No dobře, ale jsem tam nestihnul dojet. Ale nelíbí se mi tady ta aktivita. Asi mi tam nelíbí. Tak tam je veľa našich. Tak je náš cíl, někde se tady zakempit nebo vykapovat základ. A nelíbí se mi ta Matilda, to bude ještě problém, ta Matilda. A, na type Ečka zkus. A Ečka? Bacha. To type 95. A Matilda. Hej, já jsem tady spustil antivirus, já mám 11 FPS. Tak je, já si umřu. Já hlídám když tak tu Matildu ze zhora. Vidí, omlouvám se teďka, že je to menší lagy, ale bohužel. Dobrá trefa, viděl jsi to, dobře jsem ubral HEčkem. Oh oh. Ta Matilda za nami.
Vidím. A já jsem asi mrtvej taky. Pozor. Pau. Jo, byl zase někdo pomoct. Střílim. A dal jsem mu damage tej Matildě, to bylo dobrý, ne? Asi 30 jsem ubral. A já se teďka zkusím vyřešit ten antivirus, co jsem tady spustil, tak čekej. Dával jsem si zpět do garáže, tady to si myslím, že jsme možná stejně prohráli. Co myslíš? No. My jsme to prohráli asi. No, prohrál, potom. Ale by zabíjat na ty základní naši. Právě. Počkej, já si musím vypnout ten antivirus. Máš trojku? Trojku? Akorát tu Artinu. To vypnu. Spustit správce úloh. Čekej, tak já musím vypnout ten antivirus. Co jsi spustil, proto jsem měl ty lagy. No tak. Tak čo? Čekej, já to, ještě se mi to nepovedlo vypnout. Já si udělám cut, ne, menší. Kladí, tak já se ozvu, až to bude v pohodě. Jo, počkat. Ať nevím, jestli vůbec natáčím. Spustit. Tak opatrně. Tak. Neotravuj. Já nechápem, a koho jsem s tou BT7 myškou na 35 000 expo. To je trojka. Končit, OK. Ještě vydrž jenom malinkou chvilku. Dobrý, World of Tanks nechat, se ještě jednu za procesní fraps nechat. Tady to nechat. Tak si mám si tu trojku? No ne, zabr si čtvrku. Tak co, Hetzer nebo Panzer 38? Počkej, mi to nebude. A mě píš teďka aktualizace posádky, tak nevím proč. A čekej. Asi mě to vyhodí ze server za chvilku. PZ-ko. Co? PZ-ko. Si mám vzít? To jsme prohráli. 112 jsem získal expu, tady z tý bytí teďka. Synchronizace slev, co to je? Já se ti ho přepnul na tu Artinu. No konečně. Počkej, já se... Tady si typa. Typ 95 jsem zabránil jednou. Je 5600. Přerušuje se, já ti vůbec nerozumím, co jsi říkal? Je 5600 XP toho ojička. Jo? Teďka se podívám, kolik mě ještě zbývá do toho děla, jestli už náhodou nemůžu koupit to dělo, ukáž. A ještě ne. Ještě 152 expu potřebuju na to dělo. Ne, počkej, špatný, špatný, ještě to nedávej, ještě to nedávej, ještě to nedávej. Já se vidím zase ty 95. Dobrý, můžeš. Snad už to bude v pohodě, kam mám aktuálně 38 FPS, tak snad už to přestalo. Jaj, co to zase je?
že stav, oni, tři těžký tanky, my dva, pěkný. A ještě navíc tady ta blbá mapa. A mě to ještě nespawnulo. Já jsem teprve na začátku. Já jsem teprve na začátku toho načítání. Ještě máš 10 sekund. No dobře, můžu až... A! Už se tak možná v pětině. A seklo se to. Čtvrtina. Tak zatím řekni, kam pojedeme. Mapy. Co? Vidíš ma na minimapě. OK. Kde jsem? A jsem se ještě jako jediný celý bitvy nespawnul. Já ještě jeden se tu nespawnul z nás. Nemám teďka... Je dobré. Jo? No, no dobře, já už slyším, že všichni jedou, tady do mě teďka někdo narazil, ale teprve teď jsem se spawn. Tak já jdu za kýž za tebou. Ty pičo, oni už ho dostali. Já děláte kozí, že ho tak rychle. Tak je tam vyšší, jo? A víš proč? Obo to je Poliak. Artina tady teďka nad mnou vyletěla, víš co? Tam, kde já chodím na to město, je dobré, obo to mají střílet. Je někdo. Jo, pak tam je ten governátor. Nebo ten je za kopce ještě. On mě střílel. Počkej, já ti zkusím pomoct, ale já ho nevidím vůbec, já ho nemůžu tam měřit. Pak je střílel, nevím jako. Už je prostě, to ale celkem dosti ubral stovku. A B1, jak bacha na ní. Na ní mám taky střílet potom HEčkem, ne? No. Tady to ještě tak vidíš ze zadu, já to budu hýdat tamhle ze předu, jo? Taky. A? Ou, macha. Chceš jít nahoru pomoct? Ale ty už máš kill? Jo, ne. A co jsi dostal za kill? Co jsi zabil? Governatora. Jo. Bacha, tady něco po nás střílí. Tak, ten governátor po nás střílí, bacha. A já ho nevidím, protože já ho mám za barákem. Já ho mám za barákem, tak bacha. Já bych ho teda viděl jako. Shit. Bacha, já jsem ho dal. Marder, tam je, ještě nahoře. Na Mardera hečka. No to je mi jedno, co má, ale střílí. Ne, zrovna jsem byl nahoru, tak on zajede za barák, no to snad. Zkusím ještě vyjet. Vyjej to ještě tak zezadu, já budu hlídat ten Marder. Přebyl si na HEčka. A dělal si kill? Na slepo. A co? Ani jsem ho neviděl. M3, tam ti to píše. Já už to vidím, M3. Hele, governátor střílí na Marder, já mu jedu pomoct. Ty si hlavně dej bacha ještě na ten typ 91. Governátor je tamhle, já jdu na ten Marder, já ho zkusím dostat. Tak jo, mám 3 HPčka jít. Kill tip 95. Co to je? Nic, přebijím. Mohl zabít. Jo, tak to jsem denně teďka těsně ujel před ránou ten governátor. A dobrý, jedu na ten Marder. Marder už není a tady spadnou stranu, což se mi nelíbí, tady teďka někdo bude. Tady někdo bude. A já mám pik... Ty pičo. To asi bylo co? Zeky B1, pomoc, pomoc. A já mám ping přes stovku. Mám 200. Já couvám, já jdu dolů. Já zajíždím. Já mám ping raz 300. Já mám teďka 200, 220, 70, možná už se to spravil. A ta B1 mi tam celkem vadí, jo. Zase mě tam celkem teďka dala. Jaký už má 2 kily, ten nesmí chcít. Typ 91. Sem jede, možná. Tak to je jedno. Dobrý, typ 91 nejede. Typ 91 byl zničen. Ale B1 sem jede. On tam stojí za tím vlakem. Aha, Ečka.
Nevidím ho. Ho tam mě trafí. Jeden z našich pásů je poškozen. A, co ho trafil. Dobře ty. A já se snažím zdrhnout. Ty piklama, já jsem mrtvý, Zekin. Dobrá, a on, je mrtvý, je mrtvý. Ty tu už jsi za kopce, počkej na mě. Ne, ty jsi na naší straně ještě kopce, až myslel, že tam druhý. Ten headset tam čeká na mě. Už nečeká. Já už jo. Ten headset tam na mě čeká. Už nečeká. A to je 50. Ale tu dáš na kilo ze kid, tu dáš na jeden hit. Martina ho zabila? Já ho přeju ke 2 kilům. A k přežití. A přežil no, to, je dobrý. Hapečkami. No. 3 HPčka. Já měl 51, takže... Hele, B1, co se stalo? Pás jsem poškodil. A pás jsem poškodil tomu kovernátoru. OK. Jdem 100 damage. Mám. Hm. Jo, a já si můžu koupit dělo, tak já si koupím to 7,5 cm dělo. Ano. A mám si ho koupit nebo ho nemám koupovat? Co? Jo, počkej, já se pozriem. Teďka to 7 cm, to první. No. Ten typ 94, a mám si koupit ten typ 99? No, kup si ho, má větší penetraci, ujde mi čaj rychlejší střílet, takže ano. OK, mám ho. Ještě si jenom musím doplnit munici. Tam to predaj. A tam to predaj, staré. Pak počkej. Staré. Je pak to je. Prodat ze skladu, jednou. Dokonce 4 litry za to dostanu. Tak počkej, asi ještě... Hey, daj si sklad a daj si tam vlevo moduly a tam si pozri, či nemáš. Čekej, sklad. To dostat. A kde jsou moduly? Je tady moduly? Předaj. Co mám prodat? Všetko, co nepotřebuješ. No, ale teďka nevím, co všechno tady mám a co nepotřebuju. Tak to jsou staré věci. Vím. Jo tak. Tak to udělám třeba teďka, počkej, když si chci dát munici a bude. Jak si mám rozebrat munici, jak si to mám rozložit? 540 zase. Takže počkej, to bylo 50 APčka. 50 už jsem přejel, 50 a 40. OK, mám akceptovat, 5 litrů mě to bude stát. Já mám už 616 tisíc. Teda jsem začínal ze 100. A kolik potřebuji? No. Je 370 tisíc kreditů a nějakých 14 tisíc expo a musím skoupit ten pětkový tank. Dobrý, ne, to máme za chvíli. No, mě stačí už iba tých... Oh. Takže asi máme městskou mapu, tak kam jdeme teďka? Oni mají jeden těžký tank, my dva. Město. Zase okay. Město. Hej, vidíš ten GRTR, tu trojku? U nás? Nebo u nich? Ne, u nich. Já vidím ho. Je taký papír na to hečka nabí. OK. Je to tank, který je unikátní, se nedá koupit. V to. Pre tank. Jo. Pre nekde. Je iba někdy. Někdo si to koupí, no tak. To je. Kajze. A do jakého sektoru jedeme? Řekni sektor, že já tam budu dřív, tak řekej. Jedna z těch vůjček, ale skoro do té... Pravo nebo vůjček? E2. E2. E2 je která? E2... Je už vím která, OK. Ta M3 mi tady za sebe ještě napsal. Hej, musí mě prostě vytlačit z té silnice. Počkej. Nebo mě ujel.
kouknout do něho na budově. Ještě kdo něj vystřelil. Je. Pacha, tam něco je. Panzer 3, Panzer 3. Panzer IC. A vidíš ten jeho nick, jak se jmenuje? Oh. Hele. Co tam zničili? Marder. Marder tam zničili teďka. Bacha. Taky zpátky. Kreutě, dobré. Je za barákem. A to si chci dát, to dám. To bude pole. To si děláš koši, je samo. Ne, já jsem moc. Je, on mě netrefil. A já ho zničil, Zekir. Já ho zničil, Zekir, hezky, to bacha, byla pěkná. Bacha na tu BT7, to dává 200 aj. Tak teďka byl dobrý lak teda. On mě zničil pás. Ale neubral mě moc, ubral mě jenom 4 a zničil mě pás a já ho teďka dostanu, čekej. Vyjeď. Vlád, já jsem mě trafil ten tank. Jeďme dál. Já jsem teďka obral 120, 120 jsem mu dal teďka damage. A myslím, že za chvilku chci, ne. Vyjeď. Mrtvej, jedu dál, Zeky, kdyby ho tebou. Je, Zeky, už má koukám taky kill, blahopřeju. A bacha na ten Panzer 30, to je pěkná svině. Ten jak no. Má ten kulomet, tak to je teda... Cože? Chybě začíná? Počkej, HEčko vlastně. No se trafil to Gear. HEčko, pojď. Viděl jsi to? No. Ty piči. Řidič to dostal, nemůžeme jet dost rychle. Průzorem není skoro nic vidět. Já ho zničil. Nice. Dobré. Zastavu C-čko. Jo, ale zničil mě perisko, pak trefil řidiči teďka, jako nejistře. A, jde tu Matilda. HEčko. Bacha, tam je zprava, pancerčice. Hezká trefa, Zekir. No, máme obě dvě a dvě killy. Vidím. A jsme teďka nejlepší, co žijou. Co žijou, tak jsme nejlepší. Matilda, jedu ti na pomoc. Do prvního kolesa ho dávaj. Dobré. A on mě taky trefil. Hej, to je 50 mě strčila, proto mě trefil. Hej, musíš mě poštrkat. Teď tě neposuní. Pojď ho tu tak zavřít. Sakra. Škoda. Já vidíš. Ty nejdeš a Streo má tak Streo těž. Tak pojď tě kapovat. Už. Pojď, jdeme kapovat. Tam někde buď. No dobře, a my tam máme tu Cruiser 2 proti a jede tam to je 127, takže ten má šanci, co to vůbec žije. Panzer 38. Pojď, taky jdeme si pro body za kap. Tyjo, celkem jsme si to dali, tyjo. 14-6. Kdyby to jako vždycky šlo jednoduše. Já jsem rozběhl 15-0. A to už je fakt. Tyjo, já co nejlepší, co si pamatuju, bylo včera. A bylo to 15-2, nebo 15-3, teďka nejím, ale takhle nějak to dopadlo. A ty, co umřeli, tak byly jenom lehký tanky 2. Tady to bylo taky celkem fajn. 15-0 to je. 15-0 to už je. Tak my tam snad ani ještě jsme dojet, aby jsme to vykapovali. Já ano. Ticho. Já taky. Jsem tu. Piče, já to fakt nestihnu. Jo, stihl jsem to, na poslední chvíli, Zekir, stihl jsem to. Počkej, dáme někde. Je, chudák, už to nestih. Jsem vystřelil do baráku. Počkej, už to neskončilo. Už. Tak bahu přeju ke 2 killům. Co jsi všechno zničil? PZ1 C-čko a Panzer 3. Panzer 3. Jo. A kolik jsi získal? Čoho? Jako myslím ten kredit a zkušenosti. Kredity 9760. A exp. Já mám 10658 kreditů a 451 zkušenosti a získal jsem vzorný tankista 3. třídy a účinná palba. Už 63. ocenění účinná palba. Já vzorný tankista a trvač. Potom to nevím. Panzer 3 zničil 3 moduly. A střelil jsem Matildu, ubral jsem mu 34, potom GTR, ubral jsem mu 115 a dvakrát jsem ho dal na dva zásahy.
Potom jsem spotnul BT7, trefil jsem ji do pásu a kill. A potom Cruiser 2 na dva zásahy, 168 jsem mu ubral. Pěkný, ne? Tak počkej, tak můžeme. Počkej, já si ho malinko zaslabím zvuky. Jenom rychlovka, čekej. Zvuky, celková úroveň hlasitosti tady. Dáme třeba na 19, co? Použít. Tak to spust. Chci na to ty expy. Já se jenom ještě mrknu, kolik máme natočí, no tak vydrž. To mi už mám natočil 40 minut zase. To nějak uteklo. Ledna. A ještě tak tady po té bitce to ukončíme, ne? No. A dáme další video. Čtyřky. A my máme dva těžký tanky, to jsem i dva. A oni nemají ani jeden. Dobrý. Takže... No pojďme na ten ostrov. Zase na ostrov? A jsme tady z té strany, jako jsme byli posledně. To je dobré. Ty už se spawnu tady? Vikir. Ano. Že tam přijdu. To budu také. Tady na střílet. A posledně jsme na tom ostrově vychcípali včera. No, jsme tam šli sami dva já. No, byli jsme tam sami dva, ale proti. Zůstali jsme tam potom sami dva. Ale už mrtví. A proti nám to bylo 5 tanků, se mi zdá. Z toho jsme 3 zabili. No, asi tak. Luš, to je pěkná svině, hodně rychlý. A někdo nešel na kopec. Tak, jenom tyr. Ale bacha, štědou jsem. Pěkně jsem ho... Viděl jsem to, viděl jsem to. Si to už nepamatuju to číslo, ale mám to natočený. Ty pičo. Jakých z toho to bude? To zase bylo co, mě někdo teďka trefil. A obral mě. Skoro půlku. Aha, tam je M3. Jo tak, tak pozor. Teď toho mě nech, teď je to osobní. Je to svině, tam. Ne, já jsem ho netrafil. Já taky ne. Mě zajel za shooter. Řekněte, kam se schováme tady na tom kopci? No to na kopci, na ostrově. Bacha, Artino. Kameně, co jsou tu? Ta M3 nás tady spotuje. Kameně to. Ta M3 nás tady spotuje, já ji nevidím, já ji nemůžu trefit. Bacha, je tam. Přebít. Já už dostal. Já už je skoro mrtvý. Ale bacha, furt po nás střílí tady. Artina, jaký my se musíme schovat? Artina. Vidím je, ale... No pojď sem ty svině, teď to koupíš. Mám HEčko, tak pojď. Vyjeď. Vyjeď. Ou, oh, radši ne. Jsem skoro mrtvý. Co to? Jo, tohle je. Artina mě trefila do pásu, dobré. Rychle jsem si opravil pás. Ano. Tam je M40. Já jdu na tu AMX a mám HEčko na ní. Ne, on zajel. On zajel. Ale vím, že tam je tak bacha. Že být na APčka před... a pojď sem ty svině. Před... Bacha, to je 80, ale před. Ale já ji nevidím přes to křoví, já ji přes to křoví nevidím, kde je. Je ona je za šutrem, aha. Bacha, AMX. 28, to furt je. AMX tam je. Bacha. Jakýr, překážíš mě docela tou věží, věříš? No. Tak je to potřebujeme zabít, tak toho nás to zkotu. Dobrý, já jsem ho zabil. Blahu přeju, tak já ti jdu spotovat. Bacha, je tam hetzer na ostrově, jo. Hej, já už jsem mrtvý, jak nemusíte na mě furt střívat. Prej idiotský tým všichni na ostrov. Co to stalo? Idiotský tým všichni na ostrov. Ale je pravda, že... Bacha, je tam luž, za tebou je luž. A můžeš ho trefit, zaky, když se otočíš. Netrafím. Ale máš šanci, zamíř. Pal.
A bacha, to je 20. Já jsem ho neviděl, on byl za kopcem. A to je 28, je napravo. Dobrý, ten už je teďka za kopcem, takže ten tě nemůže trefit. A 20. Bacha! Zajď. To byl pas. No i tak. Máš posledních 95. Bacha, co vám teďka na tebe chystá? Skype. Je tam. Hele, on vyjede do vody, Zekir. Top se, bacha, jede po tobě. Já ho vidím. Jede po tobě. Jaj, škoda. Je ti jasný, že už to je jenom dva naživu. Já jsem mě trafil. Já to viděl, škoda. Zničil tě ze zadu. Covenanter co robil? Zničil tě ze zadu. Bohužel Covenanter mohl dávat to na... No já vím. Covenanter mohl strážit za... Vidím, tak něco zmyšlí. A buď rád, že máš aspoň ten kill. Tak jdem další bitku. Tak ukončíme. A jo, vlastně. Tak jo, jak mi to tady proješ, ukončíme, děkuji vám za shiltí, doufám, že se vám video líbilo, pokud to nezapomeňte o ohodnoti, rádi si vaše hodnocení přečteme a my teďka budeme hrávat další video, uvidíme, možná bychom tak dneska ty 4 mohli dát, co zvodka. Tak jo, a my se s váma tady proješ, koučíme a zase někdy, ahoj. Prus.